Vroucno potýr DSM Ša, tady je Ráč. A já vás srdečně zdravím a vítám vás u kartovzletu na nadcházející týden. Je to samozřejmě nadčasový výklad, takže pokud se k němu dostanete někdy v budoucnu, sedne taktéž. A mám tady připravené karty jak nahoře, tak dole. Tak je tady zamíchám a vytáhneme jednu na ten příští týden. Nebo kdo ví, možná víc. Nevědomost. Princip nahoře mořská víla, princip dole duchovní poklady, syntéza rybářské sítě, výsledek nevědomost. A nevím, proč mě teď tady chodí jako nevinnost. Nevinnost, za kterou je skrytá ta nevědomost. A taky vědomně zvolená nevinnost, vědomně zvolené zapomenutí. V podstatě by to mohlo být vědomně zvolené zapomenutí, vědomně zvolená nevědomost. Jako způsob, jak se dostat znovu do dětství. Princip nahoře mořská víla chce se po nás mnohem víc hravosti. Mně to třeba teď jako rezonuje s tím, že jsem na Instagramu začal sledovat hodně takových žen, které jako si hrají na mořské pany. Jo, že vlastně mi to dělá dobře. Jo, sledovat, jak si hrají jako dospělé na mořské pany, tím, že se oblíkají do těch mořských ocasů a fotí se pod vodou a nebo na pláži. Dělá mi to dobře. Princip nahoře, mořská víla, to je něco podobného. Chce se po nás, abychom si začali hrát jako děti. Mořská víla je dobrým příkladem. Neříkám, že všichni si musíme hrát na mořský víly, ale já jsem třeba dneska namaloval obraz draka. Jo? A je to v podstatě spojení se s těmi energiemi víl mořských pan. Škoda, že tady nemám od Dorin Virtue ty karty. S mořskými panami. Pokud je doma máte, zkuste si přivytáhnout jednu kartu k tomuhle výkladu. Princip dole, duchovní poklady, jakože téměř jsme zatíženi těmi duchovními poklady. Už jich je tolik, že nám svazují kotníky. Už nás vlastně drží zbytečně pod vodou. Duchovní poklady jsou fajn, ale ne ten moment, kdy nám zabraňují žít radostně. Jo, když se z nich stávají jakési moudrá pravidla, a taková těžká, stěžklá, neradostná energie, tak to není úplně OK. Možná stačí jako najít ten rozměr té hravosti. Rybářské sítě, někdo nám s tím může pomoct. Možná, že znáte někoho ve svém okolí, na koho se obrátíte, kdo vám tu radostnou energii jako vrátí. Ale dejte pozor na to, aby to nebylo, že to je jeho povinnost. On vám mohl třeba ukázat jednou, dvakrát, třikrát, jo, že to jde. A třeba už se mu po čtvrtý chtít taky nebude. Když to nebude třeba oboustranný. Pokud vy vždy přijdete stíhou. Nebo s žádným ziskem. Tak, mi chodí. Mně vlastně nechodí moc. To je prostě něco tady, teď jsem pro něco šáhnul, vytáhl jsem anděle hvězdního Avalonu. Ani nevím proč. Tak se na něj mrknem. Mohl jsem tady šáhnout po jakýchkoliv jiných. Dofa zahyjel. No nepřekvapuje vás to? Nepřekvapuje vás to? Mě teda jo? Jako, nepřekvapuje. Nepřekvapuje. Ale vlastně, kterákoliv jiná mohla být, že jo? Takže, kdo neviděl siderický kompas,
odpustit si. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje, pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli všechny své možnosti. Každou z nich si prociť, pak celou situaci v duchu obejmi. Otevři oči. Dofa zahajel náruč tvé matky obětí andělů. Mně přijde, že to je zcela jasný, že si máte znovu pustit ten kompas. Hvězdný poselství. Vrtoch znamená, že ti něco chybí. To je vcelku jasný. A zlatý kartopád. Vnes do života více radosti. Období nedostatku končí. Teď tě čeká něco lepšího. Světlo. Ptej se znovu. Další poselství bude o to silnější. Pojďme se zeptat znovu. Každý si položte otázku. Ta, která vám ťukne první na mysli, je ta správná. No, bez zkazu. Asi všechno víte. Asi všechno víte. Tradičně. I já jsem si tady v duchu řekl. No jistě, že to vím. Jistě, že vím. Vím přesně, na co jsem se chtěl zeptat a vím, že jsem se nemusel vůbec ptát. Už jsem se na to ptal tisíckrát, už všechno k tomu vím. O to silnější to je bez vzkazu. To znamená, není potřeba. Žádný vzkaz. Ani teď, ani už jindy. Všechno důležitý víte k té otázce. Takže, žádný výhovorky. No, takhle to nechám. A teď si jenom čekám, jestli mi přijde s vámi něco sdílet. Ne. Nic mi nechodí. Takže uvidíme se příští týden, nebo ještě třeba někdy jindy. Člověk nikdy neví. Brocnopot je DSM Shah.